Dobrý den! Chcete stavební pozemek v klidné a malebné obci s bohatou přírodou? Přesně tady jste správně. Vítejte v Malenovicích. Pozemek má výměru 3055 m². Vodovod je přes cestu, elektřina na pozemku a odpady lze řešit čističkou odpadních vod nebo septikem. Obec Malenovice pořádá mnoho kulturních a společenských akcí. Pro děti a mládež je tu pak dětské hřiště a sportoviště. Ať už autem nebo autobusem, jste do 10 minut ve Frýdlantu nad Ostravicí, kde máte potřebnou občanskou vybavenost. Pozemek se nachází v blízkosti CHKO Beskydy, obklopen nádhernou přírodou a impozantními horami. Zaujal vás tento pozemek? Neváhejte mi kdykoliv zavolat, rád se s vámi uvidím a podrobnosti probereme osobně. Těším se na vás a nashledanou.